Sup mrchožravý. Inteligentní cestovatel a strážce ekosystému. Sup mrchožravý, symbol faraonovy moci, je jedním z nejmenších supů světa. Patří ale k těm nejpozoruhodnějším. S bílým peřím, černými letkami a typickým žlutým obličejem je v přírodě nezaměnitelný. Přestože dříve býval rozšířený, jeho populace dnes klesla na 500 až 1000 hnízdících párů v celé Evropě, což z něj činí jednoho z nejohroženějších ptáků celého kontinentu. Tento sup je známý svojí inteligencí. Je jedním z mála ptáků, kteří dokáží používat nástroje. Když najde pštrosí vejce, vezme do zobáku kámen a hází ho na skořápku, dokud ji nerozbije. Jako přírodní sanitář hraje zásadní roli v ekosystému. Živí se mršinami, odpadky, ale dokonce i výkaly, čímž pomáhá snižovat riziko šíření nemocí. Boj o přežití a návrat do Evropy. Bohužel kvůli otravám pesticidy, nelegálnímu lovu, úbytku potravy se sup mrchožravý v Evropě ocitl na pokraji vyhynutí. Proto byl zahájen i program reintrodukce. V jehož rámci bylo v Bulharsku vypuštěno několik desítek jedinců. Významnou roli se hrála například i naše zoo Zlín, která odchovala a předala bulharským kolegům již asi 23 supů. Z toho 6 supů mrchožravých. Všichni vypuštění ptáci jsou vybaveni GPS vysílači, což vědcům umožňuje sledovat jejich pohyb a chování v novém prostředí. Ornitologové navíc dokáží rozpoznat každého jedince podle jedinečných tmavých skvr na jejich žluté masce. Dlouhé cesty plné nebezpečí. Sup mrchožravý patří mezi tažné ptáky. Na zimu se vydává na tisíce kilometrů dlouhou cestu do subsaharské Afriky. Mladí jedinci tam často zůstávají i několik let, než se poprvé vrátí na sever. Během migrace ale čelí mnoha nebezpečím. Například nelegálnímu odstřelu, kolizím s elektrickým vedením, větrným elektrárnám a nedostatku bezpečných míst k odpočinku. Naděje pro budoucnost. I když se může zdát, že supy nejsou právě nejpřitažlivější ptáci, jejich role v přírodě je nezastupitelná. I díky ochranářským projektům existuje naděje, že se jejich počty opět stabilizují. Pokud někdy zavítáte například do bulharských rodop, možná budete mít štěstí zahlédnout tohoto fascinujícího ptáka v jeho přirozeném prostředí. Každý takový pohled je připomínkou, že ochrana přírody má smysl. Pokud se vám video líbilo, budu rád za váš like, komentář i odběr.